Mýváte někdy sen, že vám zhoní obří ptáci a snaží se vás sežrat? No, já teda ne, jako nejsem žádný blázen. Ale mně se to děje přímo naživo. Koukejte na to. Tak ještě jednou teda ahoj, tady Munio. Vítám vás u dalšího dílu mojí zatím série Space Dino. A ještě zpátky k těm ptákům, tady těmhletěm. Jsou to nějací teror birdí, nějací strašní ptáci. A začalo to tak, že jedna hodná duše mi tady donesla nějaké vajíčko malého ptáčka. Malý ptáček se z toho vyklubal. Ale po čase vyrostl a snášel další takové vajíčka, tady tyhle ty. Kelenken egg. A já jsem si vždycky tady nějaké další vyklubal a jednou jsem ho takhle trefil tím vajíčkem, no a pak mě celá ta smečka sežrala. Takže proto tady tenhle ten náhrobek. Takže to je vysvětlení k tomu začátku. No a oni jsou nějaké strašně velcí a já je nedokážu teďka dostat z baráku, takže buď se je tady nechám, protože zabíjet je nechci. Já si myslím, že by mě zase sežrali. Takže možná to potom tady nějak prokopu, myslím, že tím letím dvakrát třeba dokázali prolézt a necháme tady ve volné přírodě, ať tady běhají a žírou zombíky, creepery a třeba mě tady nakonec budou trošku chránit. No ale a asi to uděláme rovnou teďka, protože já se tam pak nemůžu hýbat a nemůžu tam potom pracovat. Tak uvidíme, jestli takhle ve dvou vylezou. Hýbajte ven. Slepky. Nakrmení. Ještě? Jo, to už stačí. Takže ta je venku a teďka záleží, jestli se budou chtít k sobě nějak družit. Takže dva jsou ven. Tohle to je Muníkův domeček. Slepky ven. Takže máme domeček hotovo, zabezpečeno a půjdeme ještě kam to patří. To je tady. Takže domeček hotovo a jdeme pryč. Už někoho žerou, ne? Ještě ne. Dobře, takže dneska bychom se mrkli možná na trochu magie a vylepšíme si tenhle ten duster, takové to hopsátko, které nám dělá z oreček prášek. Schovám vajíčka. Tohle to teda zničíme. A mrkneme si, najdu někde tu chytrou knížku ze začátku. Tady máme. A tady tohoto byl ten první, Basic Duster, a dneska se teda mrkne na ten Semi Automatic. Proto abychom ho odemkli, tak jsme museli 20krát, myslím, vyskákat na tady tomhletom. Takže tady sám potom píše, že už je to nějaké vylepšené, že už můžeme používat nějaký vstupní inventář, takže už nemusíme ručně vkládat. A dokonce nemusíme, myslím, ani ručně vykládat. Ale to ještě vyzkoušíme. Takže jak se staví tenhle ten Duster Semi Automatic? Slime Ball, pistony, železo, zlato. Takže to už mám připraveno tady, myslím, že všechno. Slimy, pistony, tohleto. Takže to by mohlo být. Takže schválně, jestli mám všechno. Mám, super. A když ho budeme teda krmit z jedné strany, tak zkusím ho krmit tady odsuď. Proto jsem si udělal tenhle ten hopper, že bychom tady dali nějaké orečka. Vezmeme tady nějaké testovací železo. Hodíme dovnitř a ono to automaticky hodí. A teďka nevím, jestli se to musí potom skákat zase. Jo, musí se skákat, takže hopsání zůstává. Ale myslím si, že už to potom nebude odlítávat pryč, ten prášek. Ale mohlo být přímo do pece. Teďka záleží, na kterou stranu to bude házet ten prášek. Takže asi už nějaký máme. Tak. Aha, že to zpátky do hopru. Tak to není úplně nejlepší, co jsem chtěl. Když tu pec dáme. Když to udělám opačně, možná to háže na jeden směr. Popravdě teďka čistě experimentuju, sám nevím, jak to funguje. Kde ta pec? Pec zmizela, tak tam dáme druhou. Aha, pec máme tady, takže zase máme orečka a zkusíme, jestli to náhodou by šlo.
Co? Je to tady? Není, zase se to vrací. Dobře, tak já půjdu trošku povymýšlet, jak bychom to tady dokázali aspoň trošku zautomatizovat. Tak jsem to trošku vykoumal. Tenhle ten Duster klasicky umožňuje posílat věci do pece pouze takhle z vrchu, takže když tady si vyskáču nějaký ten dust, tak jde jenom takhle do pece zhora. A pec to upeče automaticky, ale teďka jsem ještě zkoušel, jak dostat zase ty ingoty z pece někam do nějakého inventáře potom, třeba do té truhly. A udělal jsem si teda poprvé tady nějaký engine, takže když si mrkneme engine, tady tenhle ten klasický redstone základní, jenom piston, sklo a nějaké tady ty kolečka, že to bude jednoduché, tak jsem zjistil, že pec nedokáže posílat ty itemy z boku, když jo, aby ten motor potřeboval, tak potřebuje nějaký redstone signál, tak proto ta páčka. No a teďka, když tady mám ten ingot, tak ono to nedokáže vycucnout, takže já si budu muset bohužel rozkopat svoji skvělou krásnou podlahu. A musíme to udělat tak, že tenhle ten motor půjde tady, takhle, aby ta trubka dokázala vytáhnout věci z nějakého zařízení, tak potřebuje mít energii v sobě. Proto ten motor tady potřebujeme vůbec. Takže když já potřebuju tady nějaký ty wooden transport pipe, to ty dřevěné jsou trubky, které dokážou vycucnout věci. Takže dáme jednu tam, aby to vycuclo z té pece a teďka tam musíme dát nějaký ten motor, aby to napájelo tu trubku. A ten motor musíme zapnout nějakou páčku, takže to dáme sem. Tím pádem, aha, ještě dveře nám to bude blbnout. Možná když to dáme kousek vedle, pomůže to? Jo. Ale nemůžeme mít tady zase ten hopper, že jo? Protože by nám to zapínal ten hopper, takže hopper bude se muset někam přestěhovat, takže ho dáme na druhou stranu, snad to bude fungovat. Takže trubka už je tam, už nám to sebralo ten ingot dokonce asi někde. No a potom bude pokračovat tady nějakou kamennou trubkou do truhly, kterou si dáme hned tady bokem. Tak. Takže teďka vidíme, že odsud by to mělo jít sem, přímo do truhly. A hopper sem. Šoupneme tam nějaké, teda, co budeme potřebovat ještě. Třeba nějaké ty Jafarol orečka. Tak zkusíme dát tady čtyři. Jedno by mělo. Ne, tak Jafarol orečka se nedají trtit. Ty se dají pouze nějakým kladivem. Aha, a vypálit. Dobře, takže to dáme za tím bokem. Co tu ještě máme? Železo, tak zkusíme zlato. Zlato se bude hodit, takže tady udělá prášek, spadne dolů. Tady dáme nějaké palivo zatím tam dáme uhlí. Takhle, jdem na zkoušku. To potom vycucne a tady budeme potřebovat nějaký žebřík. To je systém. To je systém. A tady budeme prostě skákat. Já mám sice trubku nějakou, ale nevadí. Vpravo dole vidíme, jak ten semi-automatic duster zprocesovává to orečko. A teďka nevím, když tam máme plno, jestli to jde dolů. Nebo se mi to někdy zaseklo. Aha, ono to šlo tady. Ježíš, to je na palici. Možná, protože tam je to železo. Tak ještě jeden pokus. Tak. Takže teďka je tam zlato a zkusme znovu skákat. Šlo to dolů? Šlo to dolů. Dobrý, takže budeme muset vždycky dát jeden druh na jednou pouze, ať tam toho není více. A pak to bude v pohodě. Takže já si tady budu skákat na chvíličku, udělám si nějaké orečka a pak se mrknem konečně na tu magii. Snad jsem si připravil všechno, co budu potřebovat k té magii a vrátíme se k Ars Magice a zkusíme dneska nějak začít. A první, co jsem tak napadlo, že to tady asi bude potřebovat více prostoru, takže to nebudeme stavět tady dole, protože tady nevím, kam by se to vlezlo. A napadlo mi tam nahoře. To by mohlo být zajímavé a tam se budeme muset dostat. A ještě mezi těmi díly, co jsem točil, tak vyrostlo konečně tady nový strom, švestka, plum. A kdo ví, co budeme dělat ze švestek, co? Dejte si pauzu a napište do komentářů, co budeme dělat ze švestek. Pauzička. A už to vidím, samý kořalové. Žádnou slivku. Budeme dělat
marmeládu přece, kde se dělá tady. Marmeláda budeme dělat, takže všichni se tam psali slivovici, co? Kořalové. Hele, další vajíčko. Takže, já teďka budu utíkat tam nahoru a mrknem, jak to tam vypadá. Hop, hop. Teďka tady řeší, teda jestli někdo čtete ten chat, tak tady řeší, jak se vytváří program na to, aby kousl test do zadku. Ale to asi teďka nikdo nevymyslí. No a já se budu muset vyšplat až tam nahoru, protože tady dole taky není místečko. Wow, co to tady je za řev? Ups. Teď zase bude nějaký šílený medvěd, asi tak vypadá. Tady už někdo kopal. Tady opatrně. Jo, a až tady nahoře v oblacích, tady by to měl být. Takže já budu se trošku srovnat ten terén, ať to máme nějak trošku zrovnané. Uvidíme, co s těmi mraky a hned jsem zpátky. Takže přes noc jsem tady trošku pokácel ty stromy. Tady ještě zbylo nějaký nesmysl, tak to ještě doděláme. No a je to takové trošku nepravidelné tady, když se na to podívám, ale myslím, že je tady dost prostoru, takže mrkneme na to, jak se začneme. Tady píšou, že potřebujeme postavit, když chceme první kouzlo, když to píše, první kouzlo. Potřebujeme ten Oculus Inscription Table, to si uděláme. A potom tady někde tam psali, že musím postavit tenhle ten crafting oltář. Tak a k tomu potřebujeme, tady to dokonce takhle rozplánovat, jak je to velké. A ten oltář se staví z různých materiálů a tady se píše, že každý ten materiál přináší nějaký efekt, nebo jak kdyby plus nějaký efekt. A já jsem si teda, pauza, tady jsou různé buď, z jakého materiálu je ten samotný oltář, tak to jsou nějaké efekty. A potom z jakých materiálů jsou tady tyhle ty speciální bloky, ty rohy. A to jsou někdy ještě potom, jsou tady další efekty. Tak já jsem si řekl, co má tak k dispozici. A mám tam určitě tohoto dřevo, to speciální červené dřevo. A potom mám docela dost lapizu. Takže když se mrkneme na ten návod, tak půjdeme na začátek. Ze spodu, tak potřebujeme 5x5 z toho dřeva. Tak to šoupneme někde, asi sem. 3, 4, 5. Tak. Tady uprostřed bude první lapis. Dva, tři, čtyři, pět. Tak. Uvidíme, jestli mám toho dřeva docela dost, protože jak už na to teďka koukám, to strašně rychle mizí. Tak, to je první úroveň. Myslím si, že tady bude dost místa, tady bude určitě dost místa a tam vzadu taky trošičku, takže tam se pak budeme ještě něco přidávat. Teďka budeme potřebovat uprostřed. A jo, tady bude nějaká ta, jak se tomu říká, Magic Wall. Vintium Dust a kámen. Vintium Dust jsem si připravil, kamení tady taky nějaké mám. Si vezmu ještě. Tohle bude potřebovat a nějaké dřevo. Možná i to dřevo. Tak. A ještě jo, ty desky. Tam byl stone a Vintium Dust. A máme nějaký magic wall. Kouzelnou stěnu a tady to budou tuším. Raz, dva. Raz, dva. Takhle. Co dál? Tak, tady bude ta páčka na jedné straně ještě. Třetí úroveň. Zase ty stejné a ještě tady schody. Tak. A teďka tady musím dát už schody. A
A na ty, jo, mám připravené, super, takže takhle, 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 takhle. A nahoře jsou schody naopak a ty speciální bloky. Tak schválně, jestli mám ještě nějakou hlínu, to by šlo. Takže tady jsou schody nějak, myslím, že takhle. Do rohu patří ty speciální bloky, takže sem, sem, sem a sem lapis. Pak to můžeme asi vylepšit určitě, až budeme mít nějaké ty lepší materiály, ale teďka jsem bohužel chudý muník, takže nemám nic lepšího než lapis. A zase vedle, ježiš, to je. Jak se tam dává? Tak. To bychom měli tady asi dřevo a doprostřed tam patří nějaký oltář, takový ten blok. Kde mám krafťák tady? To jsou klasické. Tak a crafting. Vintium a stone. Vintium a stone. To máme tenhle ten. A ještě potřebujeme ten. Takový ten stoleček. Kde ho máme? Tady. Lectern. 3 a 1. Dřevo, to bude jednoduchý. Tak. Tak stoleček zkusíme dát teda, kde ho máme? Tady stoleček sem, páčku sem a doprostřed. Tak, funguje to? Já nevím, jak to poznám, jestli to funguje. Je? Blika? Neblika? Zmizelo? Aha, že by už. Dobrý, takže mrkneme co dál. Ten okul jsme museli postavit. A to získáme. Oculus. Je to tu někde? Ocucu? Ocuculus. Nemáme uhlí. Uhlí teď, že by. Taky ne. Co nám ještě chybí? Sklo. Stonebricky a tohleto. Stonebricky nemám, sklo je tady. Já jsem slepý, stonebricky jsem si nevzal. Dobře, tak já se vrátím a až musím dolů, nemám tady ty suroviny. Tak, Oculus jsem si už vykraftil mimo kameru a teďka ještě potřebujeme ten inscription table, tam se budeme učit nějaké věci. Takže nějaký svitek, tak si uděláme. Já nevím, 3 do zásoby možná, pro jistotu. A pírko mám, torče mám, takže bychom měli mít. Takže to máme hotovo, snad stačí jeden, ten stoleček. A zatím to prásknem tady, kde je volno, takže stolek sem a okulus vedle něho. Ve stolku tam se připravují ty kouzla, to si ukážem, a tady ten okulus, to je jak kdyby nějaká knihovna, kde se ty kouzla učím. Takže když se o to mrknem, tak mám k dispozici, tady jsou jak kdyby 3 levely, 3 úrovně dovedností. Jsou nějaké základní kouzla, modré, pak jsou nějaké pokročilejší, zelené a myslím, že ty úplně nejvíc super jsou červené kouzla. A pak tady mám jak kdyby útočné dovednosti, obrané dovednosti, pak nějaké utility, takže asi nevím přesně. A tady Affinity, což tak ještě moc nevím, co to je, tam jsem se ještě nečetl. Takže já mám teďka jakoby, jde to nějak zoomovat? Nejde. Mám teďka 3 modré kouzla, které se můžu naučit. Když tady na to najedu, tak tady je nějaký projectile, takže to můžu střílet. Protože to je útok, takže nějaké střílení. Na obranu tady máme self, takže to můžu udělat sám na sebe, použít to kouzlo. Utility tady je touch. Tady dig, to je kopání. Tak co budu učit? Leap je nějaký skok. Regen, to je nějaké uzdravování. Offense, force damage. A pomoc, brák. Dobře, tak zkusme začít s tím kopáním. To se mi hodí nejvíc, takže použiju touch, jako nějaké kouzlo touch. Tady se mi teďka odemklo, že se můžu naučit dig, takže kopání. Tak. A ještě mi zbývá jeden modrý bodík a to použijem na. Na co to dáme? Place block. Tomu se může taky hodit. Place block.
Dobře, takže jsme se naučili jakoby tři nějaké základní dovednosti. A teďka snad jsem to udělal správně, že se to bude moct nějak naučit. Teďka potřebuju si vytvořit knížku, takovou tu psací, tuším. Jestli si pamatuju, jak se to dělá. Psací knížka, pírko a nějaká černá barva. Klasický Inkjet, já ho nemám, tak jsem si ho udělal z těch kytek. Černou barvu. Tak, jo, takže uděláme všechny čtyři. Jo, i ryby jsou tady nebezpečný. Takže otevřím tenhle ten stolek a teďka tady musíme dát tu knížku. Teďka vlastně jakoby vytváříme kouzlo. A budeme vytvářet kouzlo, které budeme používat sami na sebe. Teďka přemýšlím, že jsem udělal úplnou blbost, protože sám sebe asi vykopat nebudu chtít. Uvidíme, což je nesmysl. Povím vám, že to kouzlení, aspoň to začátečnické, není vůbec jednoduché. Teďka jsem musel pár minut dobrých zhánět nějaké suroviny. A jel jsem se i zpátky a jdeme na to pokračovat. Tady jsem si nějak zatím snad připravil, co budeme potřebovat a kde jsme skončili. Jo, ten tač. Já nakonec asi nebudu potřebovat nějaké to jiné kouzlo. Ten tač by mohl fungovat i na to kopání, co jsem tak zkoušel. Díval jsem se do tady chytré knihy a tam mi prozradila, že na ten, jak kdyby jsou to vždycky nějaké, buď nějaký tvar, takže ten tač, projectile, anebo ještě co si tam je. Takže ten touch musíme vykouzlit tak, že budeme potřebovat ten Vintium Dust, pírko, rybu a clay. To jsem teďka sehnal. A potom tam máme kopání, ten dig. A tam budeme potřebovat oranžovou runu, lopatu, krumpáč. To jsem si taky sehnal, takže to zkusíme teďka celé nějak spojit dohromady. Takže tady máme někde runu. Tady máme runy. Oranžovou barvu mám tady připravenou, takže skytky si udělám tyhle lístečky a lístečky rozdrtíme tady v tom hmoždíři, takže máme oranžovou barvu, k tomu oranžovou runu, to bylo jedno. Co tam ještě bylo? Asi všechno. Takže zkusíme se naučit nebo vytvořit to kouzlo v knížce, takže dáme, bude to na dotek a bude to kopání, to dáme asi sem, kam to dáme? Možná tady dolů. Jo, takže je to dotyk a kopání a pojmenujeme to zatím nějaké kopání. Tak, úplně obyčejně. Když tu knížku vezmeme, tak ono to vytěží, co jsem napsal. Koání. Kopání. Když tu knížku teďka vezmu, tak to kouzlo jakoby vytvořím, myslím. Nebo vytvořím jakoby nějaký recept. Když to otevřu, tak tady vidím, co jsem to udělal a musím tam naházet tady tyhle ty. Takže runu máme, Vintium Dust, Feather, Raw Fish, Vintium Dust máme, Raw Fish taky. Clay, Orange Rune, Iron, to, Spell, co je Spell? Spell Parchment. To je ten svitek, že? Spell Parchment, tohleto. Jo, ty mám taky. Takže teďka, jestli funguje správně ten oltář, jestli jsem ho nějak udělal, tak bych mě to mělo fungovat, takže ten knížku dám sem. OK. Co teď? Klik, klik, nic. Tak hodíme prázdnou runu. Aha, a ty mi to ukazuje, co to chce. Takže dokonce jde nějaké efekty. Takže ten Vintim dá to. Aha, nějak něco. Pírko, nějaké zvuky to dělá. Rybičku, clay, oranžovou runu, lopatu, krumpáč a svitek. A máme kouzlo. Jupí. A když vylezu z toho zmraku, tak vidíte, že mám v ruce, pořád jsem v mraku, mám v ruce, ježíš, tady je, to je obří mrak. Mám už v ruce nějaké kouzlo. Když myslím teďka kliknu pravým, tak tady je to kopání, můžu mu dát nějakou ikonu, nějakou takovou obyčejnou kopáčskou, co vypadá jako kopání, nějaké úplně základní, tady, no, tady nějakou hroudu.
Tak, to bude základní kopání. OK. Tak, mám hroudu v ruce. A teďka myslím, že to základní kopání funguje pouze na hlínu, kobl, takové ty základní materiály. A až vylezu z toho, tady, myslím, třeba zkusíme hlínu, jo. Jo, takže pod... Ježiš, ticho, medvěde. Takže podržet pravým a pustit. A uprostřed nad tím inventářem, tady někde, vidíte dvojku, takže když používám kouzla, tak se leveluju. A čím vyšší level, tak tím potom asi budu moct používat lepší kouzla a nějak účinněji asi, ale tam jsem se tak ještě nedostal. A potom, když se ještě mrknem, tak vpravo, to modré, tady, to je mana, kolik mám, jde to nějak vidět, kolik mám many, teďka nevidím. Takže každé to kouzlo, když na to najedu, tak teďka to stojí 13,2 a klesá to. Protože tam vlevo zase to červené, to je jak kdyby anglický burnout a česky bych to pojmenoval něco jako nějak zahřátí, nebo prostě když třeba to budu používat, teďka nemám žádný burnout, tak to stojí 10 many, jedno to kopnutí. Ale čím více to budu používat, tak teďka vidíte, ten burnout klesl úplně naplno, nebo stoupl naplno, a teďka už to stojí 18 nebo 20 na začátku, takže čím více to kouzlo používám, tím je dražší. Takže jak kdyby to nás nutí nespamovat to kouzlo furt, když třeba budeme útočit, tak nemůžeme furt takhle spamovat, ale prostě musíme hezky cílit a nějak to používat chytře. Takže takhle to bude fungovat. Teďka už budu moct si šetřit krumpáč a lopatu a používat v nouzovém případě i tohleto kopání. Jde to i na strom, to je super. Můžeme zkusit nějak něco tvrdšího než hlínu. Tak já se skočím třeba někam tam níže. Takže dřevo to bere hlínu, zkusíme kamení. Tady zkusíme nějaký šutrák. Taky, takže super, šutrák to bere. A ještě nějaké orečko, že bychom zkusili. Jestli to třeba dokáže... Kde to jsou všechno zatím kamenné nástroje, co teďka používáme, tak zkusíme třeba nějaký železný nástroj. Co se kope železným nástrojem? Myslím si, že tyhle ty Galacticraft věci se kopou železným nástrojem a zlato už tady nevidím. Tak zkusíme tohleto. Jo, taky. Takže možná s tím výkupu trošku více, než jsem čekal, ale to teda půjdu dále teďka zkoumat. Tak já se s váma loučím pro dnešek asi, to bude už všechno. Díky, že jste se koukali a budu se na vás těšit i v dalším díle. Čau, čau.